Dobrý den, je čas na pravidelný veselský magazín. Vítejte u obrazovek. Do Veselí nad Moravou dorazil ve čtvrtek peloton cyklistů, kteří se účastní jízdy na kole dětem. První reportáž veselského magazínu, který připravuje regionální televize TVS, bude právě o něm. Na 200 cyklistů dorazilo ve čtvrtek hodinu popoledni na náměstí Míru ve Veselí nad Moravou. Pro peloton cyklojízdy s názvem Na kole dětem bylo město jednou ze zastávek 8. etapy, která vedla z Brna do Valašských Klobouků. Její účastníky čekal na náměstí odpočinek, ale i obyvatelé Veselí. Je to velmi příjemné, když přijíždí do města, kterém žijí, a je tady spousta lidí, dětí, takže velmi příjemné. A hlavně i pro ty mé hosty v tom peletonu je to skvělé, že si uvědomují, že ten projekt jako takový má smysl a lidi přišli na náměstí a pozdravili se s těmi lidmi. Je tady pan profesor Pavko, taky je z toho mě překvapen, že těch 6 roků té naší práce má výsledky. Iniciátorem sportovního projektu je mistr světa v jízdě na vysokém kole a občan Veselí nad Moravou Josef Zimovčák. Spolu s ním jezdí řada osobností. Každý rok je v pelotonu známý český chirurg Petr Pavko, který přítomným vysvětlil význam cyklojízdy. Jejím hlavním cílem je vybrat peníze na rekonvalescenci dětských onkologických pacientů. Loni se vybralo 950 tisíc a letos to bude zase ten 1 milion. Je to fantastické, když si lidi pomáhají. Josef Zimovčák předal starostovi Miloši Kozumplíkovi certifikát partnera projektu a na oplátku dostal něco na občerstvení unavených těl. Podobnou atmosféru jako ve Veselí nad Moravou měla podle něho cyklojízda i v dalších městech, kde se zastavuje. Peloton odsud vyrazil směrem na Uherský Ostroh. Jeho jízda končí v neděli v Bruntálu. Také během letošní turistické sezóny můžou návštěvníci, ale i obyvatelé Veselí nad Moravou využít průvodcovskou službu. Organizuje ji informační centrum. Procházku po Veselí nad Moravou s profesionálním průvodcem nabízí i letos Turistické informační centrum Veselska. Na zájemce o odborný výklad tady čekají pravidelně od začátku června až do konce září. V červnu a v září budou vždycky každý pátek k dispozici, bude tady průvodce u nás v informačním centru, s tím, že odchod na prohlídku je buď ve 13 hodin nebo 15.30, potom přes tu hlavní turistickou sezónu v červenci a srpnu, tam jsou potom dva prohlídkové dny, kdy je možné toho využít v pátek a taky v pondělí ve stejné časy. Větší skupiny se nemusí držet těchto termínů a můžou se předem domluvit individuálně. Informační centrum získalo na průvodcovskou službu loni poprvé grant od města a letos si o něj požádalo znovu. Nemohlo si totiž stěžovat na nezájem turistů. Dokonce potom ještě i na konci září tady byl autobus celý turistů, kteří právě chtěli toho využít, takže postupně se to tady uchytlo, ta služba, a dá se říct, že ten zájem je rostoucí. Veselí nad Moravou určitě má co nabídnout. Zdejší památky a jejich historie zaujmou nejen návštěvníky, ale i obyvatele města. Začíná se zase tady u nás na Panském dvoře, pak se pokračuje vlastně ke kostelu svatých Andělů Strážných, na židovský hřbitov, skrze Bartolomějské náměstí, starou židovskou čtvrť, vlastně kolem kostela svatého Bartoloměje, k vodní elektrárně a konec zase v zámeckém parku. Celý okruh trvá 1,5 hodiny, ale v případě potřeby je možné ho zkrátit a skupiny, které se chtějí dozvědět hodně podrobností, naopak můžou strávit ve Veselí i delší dobu. První ročník kytarové přehlídky Struna ve Veselí nad Moravou zaznamenal velký úspěch. Mladí a talentovaní kytaristé zahráli před svými příbuznými. Folkový festival kytarových kroužků pořádal Dům dětí a mládeže Veselí nad Moravou. S nápadem přišel Albert Hauptmann, který chtěl, aby se hudebníci předvedli publiku. Děti hrají 3 skladby, a ta přehlídka je soutěžní. Máme tady i porotu, která vlastně ji ohodnotí. My jsme to chtěli trošku dělat do toho country, folku, a nakonec to přišlo tak, že děti tady hrají opravdu to, co jich baví, to, co mají rádi. Do Veselí zavítali i další kytarové kroužky z domečků z Kyjova, Uherského Hradiště, Uherského Brodu a Velehradu. Zájem účinkujících, hlavně děvčat, překvapil i samotného organizátora. Že prý chlapci se víc bojí, že děvčata se chtějí víc ukázat, tak proto, ale musím říct, že poslední vlastně soubor, který byl z domu dětí ve Veselí, tak byli sami kluci, což mě potěšilo. Konkurence byla veliká, ale vítězství v soutěži nakonec získali děti z domečku v Uherském Brodě. Na závěr kytarové přehlídky učitelé role otočili, vzali nástroje a v moderním duchu přehráli píseň Cesta Tomáše Kluse. Prát, prát, než prát.
Dům dětí a mládeže ve Veselí nad Moravou připravil na neděli přehlídku všech svých činností. Jak v podobě fotografií, tak živých vystoupení dětí v rámci akademie. Akademii uspořádal v neděli 7. června Dům dětí a mládeže ve Veselí nad Moravou v prostorách Kina Morava. Ještě před vystoupením všichni zhlédli výstavu fotografií z akcí Domečku, pak už se usadili do křesel a program mohl začít. Je to v podstatě vyvrcholení celého školního roka, probíhá to u nás tradičně vždycky na závěr, u nás kroužky končí koncem května, takže vlastně vyvrcholením je pak akademie pro nás, kde se vlastně všechny kroužky představí, vystoupí se svýma vystoupeníma, především jsou to ty taneční kroužky. Občas se nám tam mihne nějaký sportovní nebo hlavně ty hudební, co mají co ukázat, vystoupit, zatančit a podobně. Novinkou byl letos výtvarný kroužek, který neměl výstavu, ale připravil si divadýlko Pět myšů, ke kterému si udělali kulisy, scénář, nacvičili ho a na akademii vystoupili jako překvapení. Nábory ještě dělat nebudeme, ale nábory se u nás dělají jakoby při příležitosti dne otevřených dveří, který je vlastně až v září, jak ukončíme zase naši letní činnost, ale bude tam určitě nějaký nástín kroužek na příští rok, takže kdyby se ještě děti nevěděli rozhodnout nebo uvidí třeba vystoupení nějakého kroužku, které je zaujme, tak slouží to samozřejmě i na tyto účely. Další akcí na Domečku je druhý ročník Bike Trail Cupu 16. června. Pak už se budou všichni učitelé soustředit na letní tábory. Děkuji vám za pozornost při sledování magazínu Regionální televize TVS. Na viděnou u našich dalších pořadů.